Čaute všichni, vítejte na prvním videu v mém druhém kanálu. Už to si říkáte proč druhým a no všechno vám vysvětlím, takže je to můj druhý kanál, protože už znáte kanál The Darkness 23, ano to jsem já a jelikož jsem na něm skončil, což asi můžete vědět, tak skončil jsem s ním na dobro, ano, skončil jsem a už s ním nikdy nebudu pokračovat, ale jednou denně nebo dvakrát denně v týdnu natočím nějaký video tady na mém novém kanále. Ještě nevím jméno, protože tohle video točím dřív, než ho vytvořím, mi to vytvoří když můj brácha. A dalších pár otázek vám určitě řeknu ohledně dalších věcí. A to bude teda rekordman. Tak, dobře, takže první věc, co chcete vědět určitě, proč jsem skončil s mým kanálem. No, skončil jsem s ním, protože mě to přestalo bavit. A jelikož tam chodili hejtry a jsem natočil i to video, kde skončím, pokud tam bude víc dislikeů. Bylo tam víc dislikeů, ano. Většina lidí chce, abych prostě skončil, tak jsem dal ještě jednu šanci, abych... Možná jsem něco dělal špatně, já nevím proč, ale dobře, tady teď to bude, no teď něco stavím, takže to bude můj první horor, s kterým to natočím s někým. A dobře, takže jsem s tím skončil a budu pokračovat možná ještě s tímhle kanálem, nevím, pokud to teda budu mít, protože nevím, jak to můj brácha vytvoří, ale určitě pokud tohle video se na někde díváte, tak ano, a pokud, no vlastně nevím, jak se to dá říct, ale nebudu sem chodit každý den, nebudu každý den vytvářet videa a videa nebudu chodit tak často, jak na mém kanále, protože jako na počítači už tak často nejsem a ani nechci být. Chci být jenom chvilku a ne prostě, abych tam byl celý den, pak si kazím oči, pak si kazím všechno, to prostě ne. Takže ne prostě. Já nebudu každý den takhle na počítači. Jenom někdy třeba natočit nějaký video pro vás, abyste nebyli s tím, že jsem skončil, i když většina z vás to nebude vadit, že jsem skončil, protože stejně nebyl zase tak oblíbený. Jinak jsem chtěl hodně poděkovat za 100 odběrů, čekal jsem na to hodně dlouho a nenatočil jsem žádný speciál, ale můj největší speciál pro vás bude, že budu pokračovat na novém kanále. Tak dobře, teď si říkáte další věc. Proč nemluvíš slovensky? Já ze Slovenska nejsem. To se mi strašně moc líbilo, ano, ten jazyk se mi strašně moc líbil, tak jsem jako dělal, že jsem ze Slovenska, abych prostě měl více, jakož na Skype jsem nemohl najít skoro žádného Čecha, bylo jich tam málo, ale víc Slováků, tak abych byl mezi nimi nějak dobrý, tak no. Teď si říkáte další věc. Proč o sobě mluvím o klukovi? Ano, já jsem kluk, já nejsem holka. To je další věc, kterou si určitě říkáte, ale mohli byste to poznat už ze začátku s mým prvním nebo druhým, třetím videem, že jsem asi to taky mluvil tak, ale prostě se mi líbilo vidět toho holka, nevím proč. Je to prostě kompletně. No nic. A moje první video bude horor, bude se jmenovat Za temným časem asi. A často videa vydávat nebudu a věřte, že jedno s tím taky skončí, protože můj počítač nebude fungovat a nebudu mít nějaký větší problémy, nebudu mít takový čas. Nějaká další věc, když tak já vám odpovím v komentářích, když tak mi napište nějakou otázku, kterou byste chtěli vědět ještě do mého kanálu, nebo proč jsem jako skončil, jako zrovna takhle, proč jsem přestával vydat videa, tak to všechno jsem vám řekl vlastně teď a no, tak se těšte na moje první video, nevím za jak dlouho bude, ale ještě musím všechno tady postavit, musím to všechno dodělat, takže věřte, že to nebude jen tak brzo. Takže si dám nějaký blok, jo. Takže nebude to moc brzo, protože to musím dokončit, budu muset najít nějaký další lidi, protože na Skypeu, co jsem měl, už mě opustili a asi z toho důvodu, že už jsem přestal.
jít mezi nimi. Jak vidíte, že jsem postavil jako ten blbý barák, takže bude zničený, bude všechno zničený, prostě je to něco jak každý můj horor, co jsem točil. Ale za temným časem to bude můj, doufám, že nejlepší horor. Pokud prorazíme naši další hranice, tak to uvidíme. Takže uvidíme, jak se tenhle kanál rozšíří po mým starém kanálu, na kterém už nikdy natáčet nebudu. Když už tam začaly chodit hejtry a ty, co mě už jako hodně dobře znají, tak no, budu pokračovat tady za novým a spravdovém, takže říkejte mi, Richarde, pojďme. Takže to bylo asi všechno, co jsem chtěl říct, a tady jinak kroužím dokola k tobě a nastavím nic. Takže dobře, když tak se zeptejte v komentářích, pokud tohle video bude vydaný, tak něco mi tam když tak napište, já nevím, cokoliv, mi to jedno. Já vám na vše odpovím, pokud teda budu mít čas, věřte, že až budu mít nějaký ten čas, tak vám určitě na to odpovím. Nebude to dneska, pokud to video dokážu vydat, ale jenom šťastná Vánoce, teda pokud už nebudou dávno tomu. Tak. Moje myš, to je fakt andílek. No, takže ještě když tak něco, nějaký další informace, ano, jak jsem říkal, tak jsem to říkal, ale jak jsem říkal, videa nebudou vydána tak často, prostě budou vydána jenom, ale ta myš, no, budou vydána často velice, teda, nebudou vydána často a věřte, že budu mít zase trapný video jako vždycky. Pokud teda s tím nedokážete něco epický, jako byl Dead Taman, moje plně, anebo moje nejoblíbenější video 7500 zhlídnutí. To je neuvěřitelné. Tam bylo 52 lajků, myslím, že jsem neviděl. 52 lajků. To bylo neuvěřitelné. Strašidelný dům 2. Jinak Strašidelný dům už nebude pokračovat 5. série a ani ta 4. už nebude pokračovat, jelikož už nikoho nemám u sebe a ti, kteří tam byli, už se mnou taky nejsou. Tam myš! Bože! To mě jednou dovede k smrti, bože. Takže doufám, že jste teda tuhle první informačku nějak pochopili, jestli ne, takže jsem zase takový, jako jsem byl předtím. Akorát z tisíce změn. No, takže moje první video bude opravdu hororový. Budu se snažit, abyste se o toho báli. No, ještě tady není nějaký praský blok. Tenhle. Ale ten, jo, ten dám to ten zkusem. Tohle video bude mít 10 minut. 100%. A už se nebudu chovat tak debil, když jsem se choval jako The Darkness, když jsem tam říkal ale to bylo vlastně dobrý, díky tomu se mi dali opravdu hodně lajků, když jsem tam pořád řval duch. To jako někde tam napsal, že to byla někde tam napsal, že to byla i prdel z toho, že a to mělo pravdu, protože když jsme to točili my, tak jako to byl můj první horor a opravdu se povedl. Můj první horor. Takže doufám, že jste pochopili tuhle informaci, jak jsem říkal, můžete mi něco napsat. A když tak vám odpovím později. Ale odpovím. To věřte. Takže doufám, že se na to video líbilo. Jestli jo, tak dejte like, hlavně odběr a získáme další odběry, abych pro vás dál točil. Protože když jsem skončil na tomto kanálu, tak se jiným už tady to občas budu chodit, tak doufám, že se vám to líbilo.